Tak video z 26.6.2022. Tu už se to rysuje, už ty stěny jsou skoro udělané. Tady to se bude zazdívat. Připravené na stropy. Všude pracovní věci. Budeme dostavovat koupelnu, záchod, tady. Dveře, obložky. Jo, tady už jsou položené stropy, sladrokartonové. Podlahy příští víkend. Tady rovnačka, zdí, všechno. To se musí ještě zadělat. A ještě trochu, tady se to musí udělat.